vítám vás ve Work Class Videologu, kde si postupně budeme představovat členy týmu instruktorů a trenérů. Já jsem Petros a dnes vám představím instruktora a osobního trenéra Pavla Zavadila. Čau, Pavle. Ahoj. Takže jsi instruktor i trenér. Co tě baví víc? Co ti víc přináší, jak budu uspokojený? Záleží na období. Na období. Mě baví to kombinovat. Opravdu jakože kombinovat. Kombinuju cviky s co zkouším jakoby na osobních tréninkách, tak ty dávám ty cviky, dávám i na skupinových lekcích. A fakt mě baví kombinovat. A co všechno děláš tady za lekce? Za lekce dělám body pump, ten mám nejvíc, kickbox a core training. Do toho jsem měl i crossfit, stretching, ale ty nemám v programu taky. No, jsem tady ty všelijaký, tady ty už adaptivní. No. Kickbox, ty jsi dělal nějak závodně tady s tou disciplínou? Já jsem dělal závodně taekwondo, to jsem dělal 12 let, byl jsem v reprezentaci, stal jsem se mistrem republiky. Potom jsem postupem času přešel trošku na kickbox, ale dělal jsem spíš jako freestyle karate, která je disciplína kickboxu, a, takže jsem jel na ty závody. Tam jsem jel sestavy na hudbu, to je jako vlastně mix bojových umění a je to víc jakoby show. A trošku jsem zkoušel i závodit v semikontaktu, to jsem byl asi jenom na závodech, ale a v light kontaktu jsem se ne, ale taekwondo, hodně taekwondo jsem měl. To je jakoby základ pro mě od malička, od nějakých 7 let. Je tvůj třeba cíl těm lidem, jakoby, ten přístup k těm lidem? Každý trenér je jiný? Každý trenér je jiný, ale i každý klient je jiný. To samozřejmě. A jakoby těm klientům, baví mě s nima komunikovat a vést, jakoby je motivovat. Mě baví. Samozřejmě jsou lidi, kteří se motivovat moc nenechají, že mají svoji hlavu, a nebo nejsou, ani vůbec nemají ten zápal k tomu být motivovaný, nechtějí cvičit. Takže se jim snažím dávat tu motivaci, výsledky jim přinášet, ale ve většině případů se to daří. Takže teď to je pro klienty Work Classu, tak co si myslíš, jaký jsou na těch lekcích, co jim třeba schází, nebo v čem naopak si myslíš, že vynikají? To je zajímavá otázka. Jak už jsem zmínil, tak před dvěma lety jsem se vrátil jakoby na taekwondo a měl jsem tu možnost trénovat děti a mládež. Ono jakoby na tom tréninku taekwondo to není rozdělený, protože trénink je prostě trénink a tam je to podle pásku, takže děti od 9 let i po starý chlapy, ale je to podle pásku, jo? To je jedno, jak se kdo na pásku, je prostě není to rozdělený. Tak zajímavý bylo, že ženský z mých lekcí mají silnější střed těla než ty vlastně ty závodníci. To mě jako fakt překvapilo, fakt jsem byl zaražený. Jako kondička žádná, jasně, oni ti tam kopnou skvělé roundky, ale pak jim dáš břicho a oni ve druhé srdce prostě umírají a tady ženský jedou půl hodinu a můžou je dál. Je pravda, to můžu i potvrdit na svých lekcích, to je pravda. No. Dobře, já ti děkuju, jdeme cvičit. Já taky děkuju. A já se budu těšit příště, pravděpodobně s Nahal nebo s Terkou. Mějte se. Dál.